I just wanna make you sweat. Takže, čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. Jak můžete vidět, tak jsme na světě 20. Ohoho, co tam na 9. pozici? Ou, za příjemný překvapení hnedka po začátku natáčení. Vůbec nevím, jak jsem se tam dostal, protože jsem dneska ráno byl na nějaký 20. Najednou jsem takhle vysoko. Zkusíme dneska s nějaký podzemko, já jsem vlastně tady asi 4 dál jako na víkendu, nebo tolik ne, 3. Možná jsem to netočil, ale tady toho gnoma Lilliputa, já si myslím, že na něj mám, akorát, že mám docela smůlu, no, on je silný. A já bych, oho, je down, super, fajn. Hoho, dobře, já, dobře. Přihlásíme se na boj a zkusíme ještě jednoho vousatou dámu. Kaš. Ou, oh, hezký kritik. No nevím, nevím, nevím. Ale docela jsem rád, že padnul ten Lilliput. Za 7 hub je to docela krásný. Kaš, jaký moc nedávám, ale jo. Já si myslím, že s kritikama bych jí dal určitě. No, pár kritiků, třeba 3 kritiky. Žádný nedostat je dole. Tak pojď, usal, nice, pojď ještě. Kritik, škoda. Pojď kritik. OK, fajn, nevadí. Možná zvýši trošku inteligenci. Já tady mám věci nějaký starý, ale jak rád, že já mám i epiky docela nový. Takže nevím, nevím, jestli mám tady něco. 360, to se neplatí podle mě. Mně se zdá, že mám totiž dobrý věci. Vypadnul nějaký epic na trojstand, že jo, třeba ty dvě věci, akorát, že to asi nepadne, protože nejsem takový laker. A koukneme si bodky teda, no. Tak, ještě něco mi padne. 868, můžu mít zbraň, takže můžeme koupit lepší zbraň. Ale to mi asi úplně moc nepomůže, protože tady mám takovou epickou. Která mi padla na nějaký 183, 4. Takže je docela nová, si myslím, a není úplně stará. Samozřejmě by bylo lepší, kdybych ji tak nějak vylepšil, ale zatím stačí. Obratnost. Zatím nic nepadá hezkýho. Inteligence. To nepotřebujem. Mohlo by 860, no. Mně se zdá, že to není úplně výhodný. Můžeme to zkusit. Ze zkoušku nic nedáme. Krom pár hub teda. Ukaž se. Ukaž. Ou, oh, kritik jsem dostal. Úvodní rána. Tak pojď, ukaž se. Kritik. Yes, nice. Pojď ještě. Jo, no, nevím, jestli je to lepší. Pojď, kritik. Jaj, škoda, nevadí. Možná, že by padlo asi, no. Ale nevím teda, no. Vytuníme si, vylepšíme si staty. Já to tady vyklikám. Ale asi to spíš zkusíme s tou epickou, se mi to zdá trošku lepší. A mohlo by to padnout, což by bylo fajnový. Pojď, já to naklikám. Hop, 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 už to bude. Nasadíme se epic gun a jdeme na to. Ukaž se, frére. Vousatá dáma, ano, krásný frér. S panvičkou v ruce. Tak co ty, šajdáku, umřeš? Ne. Zase má úvodní ránu, jak to, hej. Teď já, pojď, kritik, kritik. Já, musí být kritik. Hezky, nice, pojď ještě jeden, další. Tak ne, no, pojď, kritik. Zase nic, oh shit. OK, zkusíme ještě posledních 5 pokusů. A koukneme se na další svět, protože tady to nevypadá moc nadějně. Ale tak aspoň jedno podzemko padlo, že jo. Tak jo, fajn. Necháme to bejt, já si tady dám arenku ještě nějakou. Pěknou.
ale nějak tak, abych to nepokazal si svojí kašlu na arenku. Ještě bych prohrál a spadnul bych s tou pozicí. Tak, teď na sedmičce. Samozřejmě se koukneme k čarodějnici. A pokrývky hlavy, fajn, tak to já mám, tak já ti hodím. Se docela těším, co mi z toho vypadne, fakt mě to zajímá, ale uvidíme, co tam bude, no. Čarobchod, nic hezkýho. Tady taky nic, zkusíme podzemko, máme 25 hub, ale asi ho zatím ještě houbovat nebudem, protože na ní nemám, si myslím úplně. Ten mě asi sundá, tato ten. Pojď, kritik, ne. Oh shit, kritik. Oh my god. To bylo hodně těsný, fajn, dáme si tady, jo, půjdeme do vecka nejdřív, vec, 770, já nemám žádnou věc u sebe, super, tak teď něco koupíme, aby jsme to mohli hodit do vecka. Tak a už brzo budeme splachovat, za dlouho teda, ale dobrý. Takže si dáme quest, fajn, uděláme se na S1, tak, koukneme se nejdřív do zbrojky, se něco padlo, odbratnost, výdrž. Super výdrž, tu fakt chci. Oh shit, elík, super. Já na něj nemám, mám na něj. Tak, ještě koupím teda tady ten. Za chvíli tady budu mít 240, což bude hrozně skvělý. 501. To asi ne. Obratnost, fajn, tak nic. Dáme si podzemko, zkusíme podzemko. Ďáblův advokát. To taky nevypadá moc nadějně. To nevadí. Tak já tady nakliknu nějaký fight. Jo, S20, já chci na S18. Tady je S18. Tak, půjdeme se nejdřív do zbrojky. Jestli tady něco hezkýho nemáme. Síla 461, není hezký. Obratnost, fajn. Co tady? Síla 464, no nic moc. Ale můžeme zkusit podzemkou. Už mám z dneška 230. Stará duše, ukaž se. Jo, tak ta nepadne asi. Ježišmarja! Děláš si ze mě srandu! 126 000 HP mu musí zůstat, jo? Jo, tak to je krásný, krásný. Já jsem prostě laker. No comment. Ach jo. Tohle je fakt jakože, asi jsem největší smolář na světě, nebo já nevím, jakoby. Dvakrát za sebou mu nechám 125 000 HPček, ach jo. Bože. Už jsem mohl mít další nějaký krásný epik. A místo toho zase nemám nic. Ukáž, pojď. Já ho chci sundat ještě, teď on je špatný. Okay, zkusíme vytočit lepší zbraň. Kolik mám damage? 466 mám damage. Můžu mít 480. Síla, ne, to ne. Potřebujeme meč. Síla 470 dokonce. Nebo co jsem říkal předtím. No tak zkusíme nejdřív koupit tenhle, ten je lepší přece jenom trochu. Ale ještě nejdřív předtím hodíme něco do vecka, abych na to nezapomněl. Takže toto, brzo budeme splachovat taky. Ještě nějaký lepší, možná o trošku ten meč. Padnul mi nebo ne? No, nevím, ne, 480, mohl by padnout lepší. Ale asi nepadne s mým štěstím. Tady, 478, jo, tak ten je lepší. Takže, a ještě lepší, hoho, 484. Jo, krása, mám ho tam, že jo. Tak, a teď už by mělo padnout podzemko naše, stará duše, ukaž se, tak. Ale nechávám ti ještě méně než předtím. Teda ještě víc než předtím, to není dobrý. To je špatný. Ukaž, jak ho dávám, no spíš nedávám. Máme, mně se dá, že máme tady úplně stejný damage, ale pak ona se dává nějaký vítězný ránem, mi to víc blokuje. Asi, jo. Hezký. Pojď, ukáž, koukneme se. No tak. Ježíš Maria, zase takový kousek, maličkej. Scéna tam toto nemá, ale stejně je to hodně málo, co mu dekonc bylo. Proč nechce padnout?
Umři. Jinak, kdo neviděl minulý let's play, tak jsme tam zdolávali poměrně hodně věží, tak se určitě podívejte. Minulý let's play byl hodně vydařený. Já to normálně tady musím naklikat ty goldy, ale protože já ho chci dát normálně. To přece není možný, aby jsme ho nedali. Jak to... Jo. Tak, naklikáme to tu. Do síly a do výdrže. A hnedka půjdeme na víte na co. Půjdeme na to podzemko. Musíme ho sundat, já ho chci sundat normálně. Já chci, aby mi padnul Epic Gun. Nějaká pěkná třeba demonický meč by mohl padnout dneska. Co říkáte? A samozřejmě se můžete těšit na příští Epic Event, protože budu protáčet. A můj cíl bude samozřejmě asi na S20 školačina. Doufám, že se mi to splní, protože já jsem jim opravdu zadím ještě za celou dobu, co hraju s FM, což jsou asi 3 roky. Tak jsem ještě neměl školačinu hulku. A jsem snad asi poslední z let's playerů, který ji asi neměl ani. Což je takový docela trapný. Ježišmarja, ona normálně nepadne, tady ta stará duše, nebo já nevím co, jakoby. Zase 500 tisíc zápek, jakoby... Nevím. Je to tady vždycky v oránu o dvě, se mi zdá. Ukaž, podíváme se na souboj tady, teďkon. Ukaž, dobře zablokováno, ou, oh, krásný kritik. Super, zablokováno další. Pojď, dej mu kritik, pořádný, ne, neblokuj. Já si připadám jak nějaký super coach. Pojď, kritik. Ne, zablokuj. Kritik. Zablokuj. Dobře. Ne. Dobře. Ne. Ne. Kritik, dej mu kritik. Nedostávej hity. Ty vole, zase blokuješ, jo? Ty hajzle, já tě dám kritika. Pojď, kritik. Neblokuj. Aha, tak tady v tom bude asi problém. Pak mi dá... On mě pořád blokuje a pak mi dá 2 kritiky a je po mně. Zase kousek. Bylo to tam 480. Oh yes, je tam. Yes, super. Sice bez epiku, ale to nevadí. Aspoň, že je dole. 50 hubek za to stálo. No. Co to máme dál? Obratnost. Jo! Hoho. Dobře já. Hej, husté. Tohle bylo luk jak, lak jak svině. Bitch. Haha. Nechápu, jak jsem tomu chudil teďkon, fakt že ne. Shit, co to je mák, jo? Kaš mák. Toho sundáme, pojď kámo, frajere, ty jdeš dolů. Shit, kousek. Pojď kamaráde. Yes! Je tam... Sice nic moc epic, ale o trošku... No nevím, jestli bude lepší, ale fajnový. 233, co tady máme dál, bičář. Chocho. Hele, kolik mám hub? 469. Bičář. Ahoj, to už je var. Toho už nedáme. 7 hub zkusíme. Ale na další podzemku se už asi budu muset počkat. Hoho, dneska libový let's play celkem, nemyslíte? Já jsem fakt šťastný docela. Yes, úplně hej, 4 podzemka, jej. Ani jeden. Ale pohoda. Chce nepadnu lepik, ale to nějak přežijem. 3 podzemka, ani, jo, jeden padl, vlastně, jasné. 1 ze 3, vlastně, ale na vše. Jasné, že točím, hej. Jo, já nevím, že tam mám, vím, že tam mám chybu, ale tak to nevadí. S17. To bylo hustý, že jsme se do boje přihlásili jen my dva. To docela jo. Trošku se mi to tady rozpadá. Nechcete mi někdo přijít pomoct na svět 17? Co je na to? Asi ne. Fajnový. Tady najste nějakou stylovou hospůdku. Tak, a kolik máme času? Já už natáčím 15 minut. Takže se podíváme na 14. Hodíme si něco do hajzlíku. Hoho. Jehle, další 69.
69 River. Jak tak vidím, tady další. Okřídlený za goldy, čum. Koukej, koukej. Možná ne, no. Nevadí, pohoda. Ben Ubrtovec. Nedáme ho, nedáme, samozřejmě, jak jinak. S9 americká, podíváme se, jestli tady něco nechce po nás čarodějnice, vička. Zbraně, nemáme zbraň, nevedeme, sorry bábo. WC, sakra, nesplachujem, nevadí. Až to tady jenom si šetřím, abych to mohl dávat čarodějnice a ono, nic, ono normálně to nechce po mně ty věci. To být zlá duše. S15, podíváme se taky, kolik máme procent. Nenápadná kniha, boty nemám, ale můžu je koupit, tak je koupíme, dokonce troje, ne dvoje, ty jsou za houby, to kupovat fakt nebudu. 18.082, po 2000 cinkách to jde, což je úplně skvělý, no, prostě to jde rychle, a pak už vidím, jak nám z toho vypadne nějaká strašně špatná věc. Jak to, že teď mám ještě trýznitele a teď na S18, kde jsem 233, mám 115 podzemek a teď jsem 246 a mám 113 podzemek. Hej, tak to ne. No fajn, no. Já tady nemám elíky vlastně, ale hlavně, že teď mám Griffina na 1900 dní, že jo. Pohoda. Ale lze darovat 10 000 hub. Moc pěkné. OK, pro dnešek už to bude všechno, já si myslím, že dneska hodně úspěšný let's play. Takže já se s váma loučím a těším se zase u dalšího dílu, mějte se, čus.